tak první dva góly za Slávy, jaký jsou pocity? Tak dobré, já si myslím, že tým hral velmi dobře. Chalani mákali, v obraně jsme hrali super, brankár opět vynikajúco zachytal, je to tam padlo, takže je dobré, že jsme vyhrali jako tým. Co ti trenéři řekli, nebo co je tvůj úkol? Tak já jsem chceli zkušeného hráča, tak budem se snažit do toho mužstva vnést možno nějaké moje zkušenosti a samozřejmě pomoct týmu, aby jsme prostě hrali na špici, jak vždycky Slavia byla zvyknutá. Trenér Lubina tě vlastně trénoval už v Nových Zámcích, tak myslíš, že třeba rozhodlo taky to, že už tě zná? Já si myslím, že ano, lebo věděl, jaký typ hráča bere, ví, jaký systém chce hrát, takže určitě asi jsem mu zapasoval do toho celého systému, jak chce hrát. Když se vrátím tady k tomu turnaji, tak jak se ti tady zatím líbí? Super, já si myslím, úroveň je velmi dobrá, jsou tu velmi kvalitné týmy, takže je to velmi dobré, si myslím. Nebude pro vás třeba problém hned zítra další zápas, přece jenom hráli jste v úterý, pak byla dlouhá cesta, dneska hned zápas, zítra další, nemyslíte, že se to může projevit? Tak může určitě, ale tak jsme profesionáli a musíme se na to připravit a tak, aby prostě, možná zajtra to bude ještě lepší, lebo dneska přece jen to bylo po té cestě, dneska jsme se rozkorčulovali, takže dúfajme, že zajtra to bude lepší.